Dobrý den, přátelé. Mé jméno je Jiří Votava a jsem majitel Brain Marketu. Dnes bych s vámi rád probral problematiku modrého světla před spaním. Existuje mnoho důvodů, proč se pořádně nevyspíte. A jedním z nich je modré světlo před spaním. A to ať už z mobilu či LED světel. Když jsme 1,5 hodiny před spaním vystaveni modrému světlu, naše vnitřní hodiny jsou zmateny, protože tělu dávají signál, že slunce stále svítí a je stále den. To znamená, že naše tělo nepřichází do spánkového módu. Za takových okolností se špatně usíná a kvalita spánku je katastrofální. Když spíme v pokoji, tak by měla byla být co největší tma a 1,5 hodiny před spaním bychom měli používat světlo bez modré a zelené složky pro maximální tvorbu melatoninu. Melatonin je spánkový hormon, který tělu signalizuje, že je čas jít spát a zároveň je nejsilnějším antioxidantem v našem těle. Málo melatoninu rovná se špatná kvalita spánku a slabá imunita. Bylo prokázáno, že 1 hodina čtení na mobilu před spaním omezí množství melatoninu až o 50%. Jak z toho ven? Toto jsou nástroje, kterými před spaním skrotíte modré světlo. Dnes si je proměříme, něco si k ním řekneme. Žárovky, brýle, maska na spaní. Toto je Beelight chytrá žárovka, kterou máme na webu detailně popsanou, změřenou a musím zde zdůraznit, že byla popsána a detailně změřena od prvního dne v prodeji a prodává se už rok a svítí u tisíce klientů. Věrnost podání barev index CRI je mezi 85 až 87. Je bez flikru, to je podprahové problikávání, které vaše vnímání sice nepostřehne, ale škodí nám. Můžete ji ovládat z aplikace mobilu, a nebo pomocí ovladače. Pamatuje si poslední zapnutý režim, takže se nemusíte bát, že vám cestou na záchod ve 3 ráno bude svítit modře. Můžete si na ní nastavit různé věci, jako přepnutí světelného modu, vypnutí a zapnutí v daný čas, což je užitečné třeba když jste na dovolené a chcete odradit zloděje. Další funkcí je pozvolné ranní buzení světlem místo budíku. Nabízíme ji i v menších variantách E14 nebo v bodovkách a také v klasické velikosti E27. To ale není hlavní důvod, proč nabízíme tuto chytrou žárovku. Hlavním důvodem jsou 3 fáze, které doporučujeme našim zákazníkům a jsou popsané na e-shopu. Znovu připomínám, že od uvedení Beelight žárovek na trh jsme vše transparentně a detailně popsali, změřili a navrhli pro optimalizaci cirkadiálního rytmu. Hlavními režimy jsou teplá žlutá 2700 Kelvinů pro podvečer, studená bílá 3700 Kelvinů na práci a červená pro spánková barva. Je také potřeba zmínit, že prodáváme žárovky i jiných prodejců, aby měl zákazník možnost svobodné volby. Z hlediska poměru cena-výkon nabízíme bezkonkurenční žárovky. A to byl cíl přivést na trh žárovku, která bude při správném používání v souladu s cirkadiálním rytmem a zároveň bude cenově dostupná. A jak jsme žárovky změřili? Tímto spektrometrem. Nyní vám jednotlivé režimy změřím a vysvětlím, proč je dobré tyto 3 režimy používat. Tato žárovka má 1 000 000 kombinací barev a teplot chromatičnosti. To znamená, že můžete zapnout i barvu, která není vhodná pro vaše vnitřní hodiny. Když ji však budete používat podle jednoduchého návodu, který máme na e-shopu, pak budete v noci spát jako miminka, zatímco přes den budete plní energie. Toto je teplá bílá. Můžete ji zapnout z ovladače jako VV, anebo v aplikaci, úplně jednoduše. Ta žárovka má výkon 11 W, takže docela svítí, což je dobrý, když si doma potřebujete posvítit. Ale já trošku uberu intenzitu, což je taky dobrý. Intenzita světla ovlivňuje náš cirkadiální rytmus. Nyní vezmu spektrometr a změřím barevné spektrum. Tak, abych to udělal pořádně. Tak. Takže takhle vypadá spektrum. Trošku mírný kopeček modré, pak to přechází do azurové až do zelené, kulminuje to v oranžovo-červené, ten pík nahoře a potom to přechází do červené. Index CRI, věrnost podání barev, je 84,7, což je skoro 85. Potom ještě teda Kelviny 2694, takže 2700 Kelvinů, prostě jako má wolframová žárovka. Takové světlo si pustíte, když přijdete třeba večer z práce, anebo v podvečer. Takové světlo už se nedoporučuje 90 minut před spaním, protože je tam právě ta modrá a zelená, teda i azurová. Druhý režim je na práci, to je studená bílá při 3700 Kelvinech. Tato barva není na ovladači, tam je cold white, která je 6000 Kelvinů. Tu nepoužívejte, jenom ve výjimečných případech. Tady máte vlastně scény v aplikaci, můžete si tady nastavit práce, když dáte edit. Takhle nějak vypadá to nastavení, které tam teď mám. My vám to ještě určitě tady dáme jako fotku, jako screenshot. Změříme barevné spektrum tady toho světla.
Tak, a můžete vidět tady velký pík modré, to je vlastně to, co dělá tu studenou bílou a potom přechází teda zelená, kulminuje to zase někde v oranžové. Tento mod má teplotu chromatičnosti 3710 Kelvinů a jednost podání barev je 87,7. Takže tady to světlo prostě používat přes den, když je venku šero, tak si rozsvítíte. Tady to světlo vám pomůže nastartovat mysl. Na večer už takový světlo se určitě nehodí kvůli tomu modrému píku. Tak posledním režimem je červená předspánková červená, kterou budete používat 90 minut před spánkem. Viděl jsem, že někdo používal i oranžovou, ale oranžovou nepoužívá tu RGB žárovky, protože skládá tu barvu se zelené a červené. My používáme červenou. Můžu vám ji změřit. Tak, tady můžete vidět, ten pík má ve 630 nanometrech, je to červená a dole mírně jde do oranžové, ale fakt jenom mírně. Co je důležité vědět tady o té barvě? Že neobsahuje modrou ani zelenou a proto ji používáme před spánkem. Zároveň díky tomu, že neobsahuje tady ty modré a zelené složky, tak nenarušuje náš cirkadiánní rytmus, díky tomu dobře spíme. Vyplavuje se melatonin. Našel jsem studii z roku 2012, kde vědci hodnotili účinek terapie červeným světlem na 20 sportovkyň. Účastníci byli náhodně rozděleni tak, aby dostávali 30 minut terapie červeným světlem každou noc po dobu 14 dnů. Ale ve srovnání se skupinou placebem, která neměla světelnou terapii, měli účastníci zlepšenou, a teď pozor, zlepšenou kvalitu spánku, hladiny melatoninu a vytrvalostní výkon. Éterem koluje i prostě taková studie z roku 2020, kterou jsem si vygooglil, že červené světlo zvyšuje krevní tlak. Teď vám přečtu tu studii z roku 2020. V této pilotní studii jsme zjistili, že vystavení červenému a modrému světlu zlepšuje heart rate variability, což je variabilita srdečního tepu v dobře kontrolovaném prostředí pomocí světelné kabiny. Ty subjekty tam na ně svítily modrým a červeným světlem, prostě v nějakém pokoji nebo v kabině, po dobu 2 hodin, a to vždycky ráno. Dále se oba světelné scénáře přechodně a mírně zvýšily krevní tlak, takže opravdu mírně. Avšak srdeční frekvence a frekvence komor zůstala stejná, takže prostě výsledek tady toho měření byl veskrze pozitivní. Další produkt, který bych rád zmínil, je tato folie blokující modré světlo, kterou jsme nabízeli, a bylo tam napsáno tedy, že přelepit více vrstvama. Toto je naše pochybení, jsme si toho vědomi, omlouvám se všem klientům, kteří si koupili, když napíšete číslo vaší objednávky na objednavky@brainmarket.cz, pak vám vrátíme finanční prostředky. Já jenom teda uvedu věci na pravou míru. Naše pochybení bez pochyby bylo to, že jsme nenapsali, kolik vrstev teda máte přelepit. Teď to ukážu, kolik vrstev teda je na 100% krytí. Takhle vypadá iPhone, když tam tu folii nedám, vidíte, velký modrý pík, je tam zelená. Taky trochu červené. Tak dám první vrstvu. Samozřejmě, že jsem zvýšil jas na maximum a vypnul night shift. Takhle teda vypadá to krytí, jo, jedné vrstvy. Je tam zhruba 70% blokace modré. Když přidám druhou vrstvu a změřím, pak to propouští zhruba 5% modré. A když přidám teda třetí vrstvu, když přidám třetí vrstvu, tak to nepropouští ani trochu modré. Jinak pokud si budete chtít nechat a máte teda jenom jednu vrstvu, tak použijte další dvě vrstvy k tomu a máte 100% krytí. Ještě teda na naší obranu, my jsme tam opravdu měli napsáno přelepit více vrstvama. Pochybení je to, že jsme nenapsali kolik, a je fakt, že to někdo od nás mohl změřit a napsat tam tři vrstvy. Bohužel, stalo se, každý děláme chyby. Omlouvám se za to za celou firmu, dáme to do pořádku. Od roku 2019 nabízíme brýle blokující modré světlo. Můžete si vybrat se všelijakých různých typů, různé vzory, takovéhle fešné. Máme dokonce i dětské, prodáváme pro děti. Máme takovéhle klipy, když máte dioptrické brýle, tak si to tam zaháknete před ty brýle a blokujete modrou. Já změřím tady ty. Zase mám telefon nastavený na nejvyšší jas a vypnul jsem night shift. Tak tady vidíte, jak blokují. Vidíte, že žádná modrá tam není a vlastně je tam jenom trošku oranžové a
a pak už to přechází do červené. Tady ty blokují, tady ty brýle blokují modrou i zelenou. No a dalším problémem, na který se zapomíná, je temnota prostě v ložnici. Z vlastní zkušenosti vím, že třeba když bydlíte ve městě a máte tam nějaké lampy, ostré světla, dneska se dávají LED lampy, že jo, čistě modré světlo, tak je ten zdroj tak silný, že prosvítá i skrz žaluzie. Takže pokud nemáte úplně jako zatemňovací závěsy, a nebo je nemůžete mít z nějakého důvodu, jste třeba v pronájmu, nebo přijedete na hotel, kde jsou nějaké diody, anebo prostě zase tam prosvítá z ulice, tak je dobré použít masku na spaní. Máme různé masky, příjemné, takže tímhle tím zajistíte to, abyste měli i při spánku, protože i při spánku je důležitý mít nulový modrý světlo. Takže je 15:30 odpoledne, 18. října a měříme barevné spektrum slunce. Na toto světlo jsme se adaptovali miliardy let. Takovému světlu se nevyrovná žádná žárovka. Tak a nyní se podíváme, jak se svítilo před vynálezem žárovky. Toto je oheň. A na ten jsme se adaptovali 1,7 až 2 miliony let. Takže bych řekl, že to je docela rozkoumané světlo před spaním. A schválně to zkusíme změřit, jak to vypadá spektrálně. Máme tady absolutní tmu, nic jiného nám tady nesvítí než tahle svíčka. Tak, tady můžete vidět, jako na horské dráze. Začínáme malinko v zelené, přecházíme do oranžové a pík je někde v 780 nanometrech. Prakticky je to jenom červená. Schválně, jaké to má věrnost podání barev. CRI 99,1. No a podíváme se, kolik má takový plamen Kelvinu. 1993. To se narodil můj brácha. Tolik Kelvinů to má. Takže je to krásně teplé světlo. Takže pokud chcete večer svítit zdravě, možná i ekonomicky a trošku i romanticky, tak můžete svítit svíčkama. Také uděláte hodně pro svoje zdraví. Pokud jste došli až sem, děkuji vám za zhlédnutí a přeju vám ten nejlepší spánek s vysokou hladinou melatoninu. Mějte se.